domček vo Vinohrade či drevený mobilný dom. No tak, takový ideál to nebyl, tak jak jsme si to vysněli. To určitě ne. To je ich splněný chalupársky sen. Mobilný dom tu, v tomto prostředí, časovo 4 měsíce, čo je velmi priaznivé pre splnenie toho mojho sna. Na chalupe, v neděli o 16.50 na Jojke.